Držitel 3 Oscarů pro nejlepšího herce Daniel Day-Lewis oficiálně ukončil svou hereckou kariéru. V Praze se odehrál první ročník tenisového klání světové špičky nesoucí název Laver Cup a sonda Juno úspěšně dokončila ne jeden, ne dva, ale dokonce 4 průlety kolem Jupiteru. To je pouhý zlomek událostí, k nímž došlo od vydání poslední epizody High Five. Že nyní sledujete naše nové video, znamená, že jste na nás nezapomněli ani nezanevřeli a za to jsme vám z celého srdce vděční. Ku příležitosti dlouho odkládaného nového dílu jsme se rozhodli věnovat dnešní téma očekávaným filmům, které nakonec nespatřily světlo světa. Do žebříčku nebudeme záměrně zařazovat filmy, u nichž bylo plánováno pokračování, které bylo zrušeno z důvodu finančního neúspěchu. Ve chvíli, kdy film dosáhne velké návštěvnosti, filmařská studia začínají plánovat pokračování prakticky okamžitě a následkem jsou kina zaplavená navazujícími filmy. Úspěšný film, který se v dnešní době nedočká pokračování, je tedy vzácností a právě na tyto filmy chceme dnes poukázat. Pořadí žebříčku se stavíme podle toho, jak překvapivé je, že k onému pokračování nikdy nedošlo. Pětka. Málo který fanoušek filmu nezná jméno Forrest Gump a valná většina z nás ho zná především jako filmový klenot z roku 1994, který si ve své době podmanil všechny generace diváků a byl oceněn hned 6 zlatými soškami Akademie. Do té doby byl Forrest Gump známý pouze jako román spisovatele Vincenta Grooma, který prodal pouhých 30 000 výtisků předtím, než se stal předlohou pro film. Enormní úspěch filmu v autorovi vyvolal touhu v pokračování Forrestova příběhu a původní kniha se tak dočkala druhého dílu, pojmenovaného Gump and Company, v rámci kterého Forrestův příběh pokračuje tam, kde první díl skončil. Pro napsání scénáře se opět vrátil Eric Roth, který byl i autorem scénáře prvního filmu. Roth scénář odeslal do produkčního studia 10. září 2001, tedy pouhý den před útoky na budovy Světového obchodního centra. To mělo za následek odložení celého projektu na neurčito. Ačkoliv knižní pokračování samotné bylo čtenáři přijato relativně vřele, obáváme se, že filmové publikum by mohlo být jiného názoru. A tyto obavy pravděpodobně sdílel i režisér Zemeckis a herec Tom Hanks, jelikož se oba na pokračování podílet nechtěli. Ačkoliv produkce nebyla nikdy oficiálně ukončena, pravděpodobnost, že se dočkáme tohoto pokračování, je mizivá a můžeme jej klidně považovat za zrušené. Štěžka. Millennium je knižní série detektivních románů vycházející z původní trilogie zesnulého švédského spisovatele Stiga Larssona, které se v letech 2005 až 2007 dočkalo značného ohlasu mezi čtenáři žánru, díky čemuž došlo v roce 2009 ke zfilmování celé trilogie. První z knih The Girl with the Dragon Tattoo se dočkala i adaptace v anglickém znění, když se zfilmování pro americké publikum chopil režisér David Fincher. Tato verze byla uvedena do kin roku 2011, u nás pod názvem Muži, kteří nenávidí ženy. Stejně tak jako knižní předloha a švédské filmové zpracování, i hollywoodská verze se dočkala velkého úspěchu. Po uveřejnění filmu v kinech režisér Fincher oznámil, že má v plánu sfilmovat i zbývající 2 příběhy. A vydání druhého filmu, The Girl Who Played With Fire, bylo oficiálně naplánováno pro rok 2013. Posléze ale došlo k vystřídání hlavního scénáristy, které mělo za následek odložení data vydání. Díky vzrůstající popularitě celého díla byla mezitím i zahájena práce na rozšíření původní knižní trilogie. A v roce 2015 byla vydána nová kniha, The Girl in the Spider's Web. V témže roce produkční společnost Sony oznámila, že namísto druhé knihy plánuje sfilmovat nově vydanou 4. knihu a k uvedení do kin by mělo dojít na podzim 2018. Ačkoliv se tohoto filmu možná opravdu dočkáme, kvůli absenci původních herců, režiséra, scénáristy a dokonce i originální Larssonovy předlohy, jej těžko můžeme považovat za právoplatné pokračování, ale spíše reboot. Trojka. That woman deserves her revenge. And we deserve to die. Kill Bill je 4. a nejobsáhlejším dílem od režiséra Quentina Tarantina. Práci na filmu zahájili již během natáčení svého předchozího filmu Pulp Fiction.
První část filmu byla uvedena v kinech na podzim roku 2003 a druhá část pak na jaře roku 2004. Nechceme prozrazovat část děje filmu těm, kteří jej třeba ještě neviděli. Ale kdo film viděl, tak ví, že hlavní část příběhu byla definitivně uzavřena a tudíž pokračování není nutné. Stejně tak ale víme, že určité části zůstaly velmi otevřené a doslova nabízející či připravující prostor pro pokračování. A to samozřejmě není pouhá náhoda. Při uvedení druhé části filmu do kin totiž režisér Tarantino uvedl, že plánuje natáčení třetího snímku, jelikož už při psaní prvního scénáře zamýšlel příběh natočit jako trilogii. Také ale uvedl, že by příběh rád dokončil až po 10 či 15 letech a tak kolem třetího filmu nastalo ticho. V roce 2006 režisér projevil zájem o animované zpracování dvou prequelů zaměřených na postavy Billa a nevěsty. Po druhé rozvířil prach ještě v roce 2009, když tisku oznámil, že jeho osmým filmem bude Kill Bill 3, který chce uveřejnit v roce 2014. My už ale nyní víme, že jeho osmým filmem se roku 2015 stal western 8 hrozných a jeho příští devátý film bude situován do roku 1969. Tarantino sice pokračování filmu Kill Bill úplně nevyloučil, ale uvedl, že jeho natočení je momentálně vysoce nepravděpodobné. Kmotr patří zcela bez pochyby mezi nejlepší mafiánské snímky a je často uváděn i jako jeden z nejlepších filmových počinů vůbec. Původní film podle knižní předlohy se dočkal tak velkého úspěchu, že došlo k natočení dalších dvou pokračování a pravděpodobně bychom se dočkali i čtvrtého dílu, kdyby nedošlo k úmrtí autora původní knihy. I čtvrtý film, stejně tak jako předcházející trilogie, měl být kolaborací režiséra Coppoly a spisovatele Maria Puza. A mělo se jednat o kombinaci pokračování a prequel, jenž by bylo líčeno obdobným způsobem jako film druhý. Ve filmu bychom tak mohli sledovat dva paralelní příběhy. Jeden z mládí Dona Vita a druhý situovaný až za události třetího dílu a zaměřen na zbytek Michaelova života. Robert De Niro, Al Pacino, Andy Garcia i Robert Duvall si měli zopakovat své role a zároveň měl mezi nimi přibýt i v té době rostoucí hvězda Hollywoodu Leonardo DiCaprio v roli mladého Sonnyho. Scénář filmu byl již téměř dokončen, když došlo k Puzově nečekanému úmrtí a režisér Coppola se rozhodl v produkci filmu sám nepokračovat. Ačkoliv na čtvrtého kmotra nikdy nedošlo, fanoušci mohou hledat útěchu alespoň v podobě knihy vydané v roce 2012. Která vychází z onoho rozepsaného scénáře čtvrtého dílu. Jednička. Gladiátor, historické drama od Ridleyho Scotta oceněné 5 cenami Akademie, které roku 2000 naplnilo kinosály po celém světě a zcela bez pochyb přispělo, neli zapříčinilo vysoký vzrůst zájmu o historické, filmové a televizní drama. O to více je překvapující, že se Gladiátor nikdy nedočkal pokračování, jelikož je krásným příkladem filmu, který splňuje mnoho předpokladů pro stvoření úspěšné série. Pokračování nikdy nepřišlo, ale nikoli proto, že by nebylo plánováno. Hned rok po uvedení filmu do kin producent Vick oznámil, že se již pracuje na prequelu. To se ale nadcházející rok změnilo a další film měl být přímým pokračováním, odehrávajícím se 15 let po událostech prvního filmu. K produkční fázi ale opět nedošlo. V roce 2006 režisér Scott společně s Russellem Crowem nabídnuli možnost napsání scénáře pro pokračování umělci Nicku Caveovi. Ten nabídku přijal a scénář dokončil, avšak tento scénář byl vedením produkční společnosti striktně zamítnut. V roce 2009 se ukázalo, že zamítnutí tohoto pokračování bylo velmi moudré, když vyšlo najevo, že stěžejním elementem Caveova scénáře bylo cestování v čase. Maximus by se tak objevil například i ve druhé světové válce, či v americké invazi do Vietnamu a na samotném konci by usedl na křeslo amerického generála v Pentagonu. V tuto chvíli se nezdá, že by k natočení dalšího dílu mělo dojít, ačkoliv režisér Scott na jaře 2017 prozradil, že má nápad na pokračování a rád by přemluvil herce Crowa, aby si ve filmu opět zahrál. Těžko říct, zdali by se jednalo o pokračování či reboot, ale jelikož uplynulo od vydání filmu již téměř celých 20 let, momentum Gladiátora je již ztraceno a možná by bylo lepší jej nechat odpočívat v pokoji. He must die.